Ahoj, já jsem prasátko Krča. Toto je můj bratr Sranina. Toto je máma Stalina. A to je auta Adolfus. Prasátko Krča i příběhy. Zotročení na stavbě. Táta Adolfus si čte článek, jak zničit korporáty. No tak, abyste se tady nenudili, tak já jedu promíkou a tady pověsím obrázek. No ty, proč zase nikam jedeš? No já tě tady nechám s těma dětskama, jo, takže ty mě tady necháš ani alimenty nebudeš platit, že jo? No to jo, to máš pravdu, čau, jedu na Havaj. Mama Stalina už na dobro asi opouští tuto rodinu. Čau, lůzdři! Čau, no uvidíme ti, doufám. Čau! Tata Adolfus zde pověsit tento obrázek. A tati, tak jak to připevníš? Tady mám škrabku, to je krabice. A vytáhnu z ní švetr, to je metr. A taky z ní vytáhnu tušku. No to si řekl jediný dobře. Tak, tady to bodnom a hotovo. OK, a co s tím teďka? No, já jsem profesionál. Koukej, vezmeme kladívko, hřebíček, tak toto tam přeložíme. A trošku zatoučeme. Ty jsi slabý jak šnek. Jo, že jsi slabý, tak já ti tady nabacám. No, to bylo lehčí, než jsem myslel. Dohaj, co s tím uděláme? Tati, když je to úplně zničí dataset, ježiš, co jsi udělal? Ale jde pryč. Koukej, dáme obrázek a překryje to celý. Jako nový. Ale když je to vidět, doháje. Máš pravdu. Neměl bych se obelhávat, podrž to. Co s tím jdeš udělat? No tak vemu koštička, tak toto vytáhnu. Nějaký tuhý. To je debil. Ta zeď je teďka v řiti, co s tím uděláme? No ty obraz to nepřekryje. No, asi máš pravdu, co s tím teďka uděláme. To je debil. No ježiš, Stalina mě zabije, jestli se vrátí. Koukej, tati, s tou je průšvih, že já se utečeme. Musíme to spravit. Svilnino, podej to Krčně a Krčna mi to podá. Zase zotročení, viď? Adolfus právě opravuje zeď. Ježíš, ty na to se zotročíš, viď? Tak zeď jako nová. Tak, teď tady rozmažem tuto břečku. Tak, jako nový. Něco k tomu chybí. Jo, barvičky. Tak, tady to takhle namažu. Ježiš, ty nás postříkal, nech toho. Jako nový. A něco tu není v pořádku. Jupí. Je to čurbec, jak kdyby nikdo nasral. Přiznejte se, kdo to z vás byl. Tak, dělejme, jestli se ve stavě navrátí. Zase jsi mě zotročil, viď? No, já tady do této škrabici to vrátím. Máma Stalina se vrátila. Stalina je tu! Musíme dělat jako, že se nic nestalo. A čau, čo jste dělali? Nic, jen jsem si článek o Krymu, vážně? Tebe to zajímá? Jo, dlouho. No, tak vidím, že jste nic nedělali, ani ten obraz teď nepověsili. No tak, co s tím budeme dělat? To není tak složitý. Není to tak těžký. Vemeš hřebík, tak to tam švahnuš a ten obrázek pověsíš, vidíš? No, je to fakt lehký, to malo. No tak to jsi měla vidět, tátu, když tu zeď málem zničil celou. Ježiš, buď ticho, nebo nedostaneš nažrat. OK.